Ahoj, krásný večer. Je 8:30 a začíná náš další sdílený živý webinář. Tentokrát v klubu, v kurzu Žena je láska. Já vás tady srdečně všechny vítám, je 140 přihlášených a my jsme nadšení. Dobrý večer, tentokrát vás vítám i já. V poslední době si asi hodně z vás zvyklo na to, že vídáte při webinářích i v kurzech především Milušku nebo pouze Milušku, protože posledních půl roku jsme vlastně připravovali a dělali kurzy vysloveně pro ženy. Ještě se k tomu dneska dostaneme, takže se mě neleknete. Já vás chci samozřejmě taky přivítat a budeme si dneska povídat o tom, co se událo za rok od té doby, co jsme vlastně spustili kurz Soužít je láska. Budeme si vyprávět o tom, co se událo u nás, budeme si říkat, co se událo třeba i u vás, protože máme k dispozici hezké reference a budeme si povídat o tom, co nás čeká teď do budoucna. Zanedlouho už zase budou Vánoce, tak vám nakonec dáme i nějaký dárek k Vánocům a budeme se samozřejmě zabývat i dotazy, které se tady objevily pod videem nebo se možná v průběhu toho webináře ještě objeví. My jsme nadšení z toho, co jsme začali před 2 lety dělat. Vůbec jsme si neuměli představit, co ta naše činnost všechno obsáhne, co se stane, co se bude dít. Věděli jsme nebo tušili jsme ty ohromné možnosti a ten dosah toho internetu, to jsme tak nějak jakoby předpokládali a tušili, ale opravdu to byla jízda, to byla razance, to byla síla, co se za ty 2 roky, co děláme vůbec všechny kurzy a infoprodukty, co se prostě dělo. Za tu dobu 2 let, kdy jsme spustili první náš projekt Harmonické vztahy s e-bookem, Harmonické vztahy toho e-booku se prodaly už stovky lidí ho čtou a jsou nadšený, tak od té doby se k nám do našich programů přidalo skoro 10 tisíc lidí. Skoro 10 tisíc lidí sleduje některý z našich online programů. A třeba Soužít je láska vidělo 1200 lidí ty videa zdarma. To je prostě neuvěřitelné číslo. Já jsem, když jsme s tím začínali, tak já jsem si tyhle ty čísla vůbec nedokázala představit. A když si představím, že uvnitř toho placeného kurzu Soužít je láska je v této chvíli 178 lidí, kteří to prošli, je to prostě úžasné a nádherné číslo. Spoustu skvělých referencí. A my teď, protože probíhá právě roční klub pro ženy, klub Žena je láska, a v rámci klubu dostanou ženy jako bonus, jako největší z bonusů, program Soužít je láska zadarmo. A my jim ho dáme v prosinci a dáme jim ho právě proto, že je nejlepší období pro tenhle ten kurz, co se týká zimy. Takže vlastně do tohohle z toho kurzu přibyde do té placené členské sekce dalších 100 žen z klubu. Takže bude tam téměř 300 lidí a proto chceme maličko oprášit tenhle ten kurz Soužít a chceme, pokud třeba váháte nebo chtěli jste nebo měli jste takovou myšlenku, že by třeba ten program chtěli projít a nějak jste se k tomu nedostali, tak jsme vás chtěli znovu povzbudit, aby jste třeba do toho šli, protože je tam spoustu lidí uvnitř a spoustu dalších tam přibyde. A jak vás budeme chtít povzbudit, to vám řekneme na konci. Já ještě než začneme další povídání, tak vás chci poprosit o jednu věc, protože tady současně se budu snažit tak nějak obhospodařit tu technickou stránku věci, a protože sleduju, že ten obraz se občas maloučko zadrhává, může se klidně stát, že se to vysílání ruší. Tak prosím, nebuďte zklamaní ani zmatení. My
to zase obnovíme, jenom musíte chviličku vydržet. Je to prostě jenom technika, ten internet se občas taky může zlobit. Měli bychom si říct trošičku něco o tom, co se tady vlastně událo za ten rok. Nevím, jací tady jste posluchači, nakolik nás znáte, jestli jste v našich programech nějakých byli nebo nebyli, jestli je to třeba vaše první setkání s námi, tak řeknu ze začátku trošičku obecně. Tenhle ten program Soužít je láska je součást takového celého cyklu, který jsme nazvali Akademie celostního zdraví. Víte, že, nebo mnozí z vás vědí, že se otázkou celostního přístupu k životu a celostního zdraví zabýváme už mnoho a mnoho let. Možná znáte nějaké další naše weby, jako třeba empatia.cz. A my jsme se před 2 lety, když jsme se naučili dělat tyto kurzy přes internet, rozhodli, že uděláme internetovou akademii. Naším cílem není pořád učit jenom lidi v těch jejich konkrétních problémech. Naším cílem je hlavně dělat další učitele, vytvářet další učitele. Proto jsme udělali takový celý cyklus kurzů, který ještě není ukončený a asi nikdy nebude ukončený, ale začali jsme ho vlastně už před rokem a půl. Začalo to kurzem, který se jmenuje Základy celostního zdraví, a ten je takovým vysvětlením, co to vlastně ten celostní přístup k životu je, takovej skutečně základ. A protože jedna z těch metod, které používáme z těch dávných učení, která se znovu zaplať pámu začínají vracet do našeho života, do naší společnosti, tak se jmenuje Astrologie 9 planet. A protože nám se zdála taková nejvhodnější, nejjednodušší pro začátek, když se chce někdo zabývat svým životem a svými vztahy a svým zdravím, tak jsme to uspořádali tak, že jsme si vzali právě tuto metodu jako takovou základní a na ní potom nabalujeme ještě další různé metody, ale protože tato metoda Astrologie 9 planet vlastně všecko, co v tom životě existuje, co na světě existuje, co ve vesmíru existuje, uspořádává do takových 5 druhů energií, do takzvaných 5 prvků, tak se nám to zdálo velice vhodné pro to, abychom udělali tu akademii na tomto základě. Takže jsme udělali Základy celostního zdraví, takovéto obecné vysvětlení. A potom jsme připravili soubor dalších navazujících 5 základních kurzů právě podle těch jednotlivých prvků pentagramu, podle těch jednotlivých 5 energií. A jak jsem řekl, všecko, co na světě existuje, tak se řadí k některému z těch prvků a mimo jiné je to i třeba roční období, určitá část v ročním období. A podle toho jsme vlastně vypouštěli každý další kurz. Měli jsme představu, že celý rok takhle objedeme těmi 5 kurzy, těmi 5 prvky, a tak jsme na podzim začali kurzem Odpustit je láska, potom následoval tento kurz Soužít je láska, na jaře jsme začali v tomto roce Tolerovat je láska a pak měli následovat ještě další 2. Ale my jsme to vlastně na jaře přerušili, a to ze 2 důvodů. Za prvé, dostávaly se k nám informace, že přeci jenom těch informací je obrovské množství. A třeba lidé, kteří si předem zakoupili vlastně celý ten cyklus najednou, tak to prostě nestíhali. A stále víc a víc se k nám dostávaly informace, že je to sice fajn, že je to sice úžasný, ale že prostě nemají možnost to stihnout ani sledovat, natož pojmout. A tak jsme si řekli, že by to asi nemělo smysl. No a druhým důvodem bylo, že se ukazovala velmi silná potřeba vytvořit něco pro ženy. Proč? K tomu vám třeba řekne víc Miluška, protože je to její téma a protože ona se toho ujela a je to od ženy pro ženy. A
proto jsme vlastně tenhle ten cyklus těch 5 kurzů přerušili a od jara jsme připravili cyklus pro ženy. Nejdřív to byl kurz 5-týdenní pro ženy, Žena je láska, a teď od září jsme nastartovali roční program, kdy každý měsíc startujeme jedno téma a je to taková nadstavba pro dlouhodobější trénink ženství, ženské otázky, ženské energie, ženského přístupu, protože ten svět to v tuhle tu dobu nesmírně, ale nesmírně potřebuje. Možná bys ještě dodala, že jsme vytvořili, když mluvíme o tom, co se všechno událo za ten rok, tak jsme vytvořili novou platformu Akademie celostního zdraví, nové webové stránky a napsali jsme nový e-book, který se jmenuje Nic se neděje náhodou a vše se vším souvisí, který vlastně na té, když se podíváte na stránky www.akademie celostního zdraví, tak si tam ten e-book můžete zdarma stáhnout. Takže to je možná taky novinka, o které třeba možná ještě nevíte. Co úžasného dalšího se stalo, byl to empatický víkend, který jsme uspořádali. A v létě jsme ho prožili asi s 50 lidmi. A ten empatický víkend byl takové potvrzení toho, že ta cesta, kterou jdeme, je správná. Pro nás to byla ohromná odměna a takové opravdu zpětná vazba, že fakt cesta, kterou jsme zvolili, je v pořádku, protože ten empatický víkend byl celý vlastně uspořádán do kruhu. My jsme v podstatě stále všechno řešili v kruzích. Nebylo tam žádné téma, které bychom přednášeli nebo předávali, ale každý z těch lidí, kteří tam přijeli na ten empatický víkend a byli to právě lidé z našich online programů, který nás znali jenom přes internet, tak všichni ty lidi, kteří tam přijeli a sedli si s námi do toho společného sdíleného kruhu, tak tam mohli přinést jakékoliv téma, které je napadlo a které chtěli řešit. Takže ten empatický víkend byl o vlastně sdílení toho, co zrovna teď mám v hlavě, to, co teď nesu životem. A ty ostatní lidi tak úplně přirozeně reagovali na to, co tam ty druhý lidi vytahovali. A my jsme pochopili, že tohleto spojování se do pomyslného kruhu, třeba přes internet, přes tyhle naše webináře, které tady děláme, jsou neuvěřitelným nástrojem, protože je dobře, že žijeme v době přechodu z jedné vibrace energie do druhé a že se to láme a že to, co kolem nás se zdá jako stále ten materiální svět, který se žene za biznisem a za tím, co mám já a za tím vyčleněním já z toho my, tak to není pravda. Ono se to všecko jenom zdá, ale ten svět se skutečně láme. Ale možná víte, že nebo možná vás potěší, že ono není potřeba, aby nás bylo víc než 50% těch, kteří jsme to pochopili. Ty změny a takové ty revoluční převraty v dějinách lidstva nebo vůbec planety se dějí, když se přesáhne třeba jenom 2%, který převáží a najednou se to všechno jakoby sesype jako domeček z karet a běží to jako domino. Takže pokud máte pocit, že kolem vás je spoustu neslyšících a hluchých lidí, kteří prostě jedou pořád tím materiálním stylem života, tak vůbec se nelekejte, vůbec se neděste, nebojte se. Svět se neřídí do záhuby a těch 2% nás 100% už je. A myslím si, že právě proto, abychom se spojovali, tak je skvělý ten internet, protože ať se bydlíte v nějaké vesničce, nemáte šanci se prostě dostat osobně někam, abyste si sedli a povídali osobně se stejně naladěnými lidmi, protože jak najít prostě v tom městě, v té vesnici, ty 2% stejně naladěných lidí, prostě když ta statistika takhle je, tak se prostě nemůžete divit, že nemáte se s kým o tom popovídat, tak to prostě je. A ten internet
nám umožňuje se takhle spojit. Vy něco řeknete, napíšete komentář a cítíte se, že jste součástí té rodiny a vzájemně se podporujeme a pomáháme si. A já opravdu jsem nadšená z toho jakoby virtuálního kruhu, který tady vytváříme. Takže ten empatický víkend pro nás byl fakt takovým potvrzením, že je to skvělé. A je fakt teda, že když jsme plánovali ten živý seminář, jsme byli maličko v takovém zajetí našich minulých seminářů, které jsme pořádali, které nás staly spoustu energie a práce a spíš nás vyčerpávaly, než dobíjeli. A v podstatě, když jsme plánovali empatický víkend, tak jsme si říkali, tak fajn, tak ho uděláme teda, ale už naposled, a už to dělat nebudeme. A samozřejmě, když empatický víkend skončil, tak jsme říkali, ano, tohle to je přesně ten způsob, jakým budeme dál vést, nejenom ty online produkty, ale na tomhletom základě znova vytvoříme živý kurz, takže 100% budeme dál pořádat i živé semináře, které budou na základě těch sdílených kruhů. Měli bychom si taky říct pár slov o tom, co se podařilo vám, ale tady v podstatě trošku nevím, jak to vlastně udělat. Těch referencí, které jsme z těch mnoha kurzů, co jsme za rok udělali, těch referencí bylo tolik. A jestli mám počítat nějaké negativní, tak by se mi skutečně asi vyšly na prsty jedné ruky. A to je pro nás něco, o čem se mi v podstatě dost těžko hovoří, protože za prvé jsem si to ani nedovedl představit, že našimi kurzy projde stovky vlastně lidí, protože na žádném z kurzu nebylo nakonec míň než skoro stovka lidí. Některých skoro stovka, některých to bylo víc než stovka. V klubu je teď 130 lidí, tady máme už 170 a tak dále. Takže těžko se mi říká, co z toho vybrat. A myslím si, že to možná není úplně potřeba, stačí si přečíst reference u těch jednotlivých programů. Tady, jak jsem si všiml, už taky stihly dvě účastnice našich kurzů, Eva Schuster a Martina Jíková, z těch několika příspěvků tady, myslím, tak jakoby sdělit, co se jim za ten rok podařilo i díky tomu, že navštívili naše kurzy. Takže já si myslím, že tyhle ty reference, tyhle ty informace, které sdělujete, jako mluví sami za sebe a já vlastně nevím, co k tomu jakoby dál dodávat. To asi úplně nejdůležitější, co se promítá ve všech těch referencích, je, že ti lidé, kteří udělali posun, tak to vždycky bylo na základě toho, že změnili úhel pohledu na věci okolo sebe. Tu nejdůležitější změnu, kterou vlastně provedli, bylo, že se dokázali změnit z oběti na tvůrce. Že přestali ukazovat prstem okolo sebe, že se zaměřili na sebe a všechno, co se kolem nich děje, tak začali brát jako takové zrcadlo, které jim má něco napovědět. Ty nejnepříjemnější věci, které se jim děly, začali vnímat jako ty nejdůležitější výzvy. A to je samozřejmě základ k tomu, abychom mohli ve svých vztazích, protože tenhle ten kurz Soužít a láska je především o vztazích, tak aby jsme ve svých vztazích mohli něco změnit, mohli něco zlepšit. A jak třeba tady píše Evička Schuster v tom facebookovém příspěvku, jak báječně to funguje, že když začnete v nějakém směru se měnit sami, tak se začne měnit to okolí. To je základ všech našich kurzů, to je základ všech našich sdělení. A opakujeme to pořád dokola už léta a léta a léta, protože co si budeme povídat, ono je to na tom to nejtěžší. Protože jestliže jsme se dostali do nějaké té nepříjemné situace,
zvlášť ve vztazích, tak je to samozřejmě proto, že je to výsledek toho, jak fungujeme. Co si myslíme, jak na co reagujeme, jak k čemu přistupujeme, jak co přijímáme nebo nepřijímáme, jak na co reagujeme. A máme na sobě vytvořený z těch našich zkušeností a z těch našich pouček, které se k nám dostaly výchovou, tímto, řekl bych, velice nesmyslným výchovným systémem, ve kterým žijeme, tak se k nám dostalo tolik balastu a tolik nesmyslných představ, že nám udělali takový klapky na oči a my podle nich teď jedeme. A vystoupit z toho svého stínu, to je samozřejmě velmi obtížné, protože to naše ego nám pořád našeptává, jak bychom to teda měli dělat podle těch zarytých, zažitých vzorců, aby jsme to svoje ego vyživovali. Takže ono je to samozřejmě to nejtěžší na to. Vystoupit z toho stínu a podívat se na věci obráceně, to je to nejtěžší, ale všechny reference, které mluví o tom, že se to někomu podařilo změnit, že ty vztahy se jim podařilo zlepšit svůj život, že se jim podařilo, všechny začínají na tom, že museli začít od sebe a že museli změnit úhel pohledu. A proto tady jsme vzájemně sobě jako pomocníčci. Proto si ty naše dušičky vzájemně nás spojují a hledají si přesně takové lidi, které pro ten posun potřebujeme. Jak říkám, jediný, co nám v tom potom brání, je ten náš egoistický rozum, abychom se dokázali ponížit, ale abychom dokázali pokleknout nebo s pokorou přistoupit k tomu, že možná je to všecko úplně jinak a měli bychom poslouchat takovéto staré moudrosti, jako se třeba snažíme předávat my, protože my jsme si je samozřejmě nevymysleli, my se jenom snažíme je aplikovat ve svém životě a protože se nám to v lecčem, musím se pochválit, podařilo za poslední roky, tak se je snažíme teď předat dál, protože život, který dneska s Miluškou žijeme, je prostě úžasný, život, který žijeme s našimi dětmi, je prostě úžasný. A to jsme před lety samozřejmě vůbec, ale vůbec neměli, mnozí to znáte ze všech možných našich vyprávění, protože jsme se rozhodli, že se obnažíme, že k tomu, abyste nám uvěřili, tak se vám takzvaně vyslékneme do nahra. A proto v těch našich kurzech, proto v těch našich videích vidíte zpovědi všeho našeho ošklivého, co jsme si v tom životě prošli, ale taky se tam snažíme dát potom nějaký to rozřešení, jak se z toho můžete dostat ven a na tom jsou všechny naše kurzy založený. Je tam schovaná zkušenost desítek let našeho bloudění životem a několika, skoro už 20 let práce s nějakými klienty. Takže to, co se podařilo změnit vám za ten rok, by se tady nedalo všechno vyříkat. To by jsme tady byli do rána. Těch referencí je kvantum. Ale jak říkám, to nejdůležitější na tom bylo vždycky základní princip. Přestat být obětí, přestat ukazovat prstem okolo sebe, ty seš vinej, ty mi to působíš, ty za to můžeš, já nic. A v tenhle ten okamžik se jako zázrakem všechno začne měnit. Je to tak, Miluško? Já jsem si teď vzpomněla jednou, asi před rokem, myslím, jsme rozesílali nějakou mailovou kampaň, já už vůbec nevím, k jakému kurzu, a ta mailová kampaň měla motto: přestaňte honit taxíky, naučíme vás řídit sami. A si nemíte představit, kolik lidí se odhlásilo z naší databáze. Protože přesně jsme šťouchli do jakoby těch řad, těch obětí, protože co si budeme povídat, ono, být obětí je hrozně pohodlný. To nemusíte nic dělat, jste v podstatě
nad věcí, můžete všechno na každého svalit, protože vy jste v pohodě, vy za nic nemůžete a vy jste prostě ten chudák, který je závislý na tom, co ty druhý okolo. No a ale samozřejmě, že tahle ta role každému jednou skončí, ale přerodit se vědomě na toho tvůrce moc úplně jednoduchý není a zvládá to fakt jakoby málo lidí udělat to opravdu jakoby vědomě, bez třeba toho, že by ho k tomu dotlačilo tělo, nebo nějaká bolest, nebo nějaký trápení, nebo nějaká velká tragédie. Takže klobouk dolů a klobouk dolů před těma lidma, kteří prošli našima programama a opravdu to vzali z gruntu, tu roli tvůrce. A chopili se té příležitosti, že jsme jim říkali, ano, tady vám ukazujeme jednoduché metody, jak to, co znáte a žijete, můžete předávat dalším a dalším lidem. Učte lidi dál, dělejte, co vás baví, vezměte si z toho, co vás učíme, to, co znáte, protože tak jako my jsme si našli vás jako naše žáky, tak i vy můžete být učiteli dalších žáků. A to mě opravdu blaží na duši, kolik vidím, že z vás tvoří nové weby, píšete blogové články, natáčíte videa, píšete e-booky, inspirujete další lidi svými příběhy, otvíráte se. Mě opravdu blaží na srdíčku a to úžasný pocit, že za váma zůstávají lidi, kteří nevisejí prostě na vás a nevzpínají ty ručičky a nechtějí pořád jenom pomoc od vás, ale jsou těmi, kteří začínají vést další lidi, takže tohle to je pro mě ohromný ocenění. No, jednu z věcí, které jsme za ten rok taky zjistili, uvědomili jsme si nebo uvěřili jsme si, že jedna z nejdůležitějších věcí pro ten náš posun je vzájemně se povzbuzovat. Já už jsem to trošku před chvilkou nakous. My jsme se záměrně odhalili v těch našich příbězích, abyste viděli, že vám říkáme věci upřímně, že jsme ochotní na sebe přiznat to, že se nám věci nedařily, jak jsme se dokázali hnusně dřív k sobě chovat, jak jsme ten život žili vlastně opravdu ošklivý ve svém souhrnu. A abyste viděli, že to, co prožíváte vy a co se vám nelíbí a možná to teď cítíte stejně, že nejste jenom vy, kdo to takhle žije a kdo to takhle žil, že pořád tady je někdo, kdo už to prožil a ještě zase prožije. Takže tak jako my jsme sbírali, řekněme, zkušenosti, ale taky znalosti a moudré rozumy pro to, aby jsme si ten svůj život zlepšili, čerpali jsme to od někoho, tak stejně tak se to dneska snažíme předávat vám, a to můžete přijmout a potom to zase předávat někomu dalšímu. Proto tady vzájemně jsme, proto mluvíme pořád o sdílení, proto ty ženské kruhy, které teď Miluška dělá, nebo ten útloční, který teďko dělá, je především o sdílení. My vám můžeme něco povídat podle všech různých možných metod. Stejně vždycky dojdete k tomu, že každý s každým si úplně nevyhoví. Určitě to znáte sami. Někoho potkáte a nevíte proč, nikdy jste ho neviděli a prostě vám nesedí. A stejně tak někoho potkáte a cítíte úplně jako blízkost k tomu člověku. A tak je to prostě vždycky. Takže ne každému uchu musí vyhovovat každá huba. A právě proto se snažíme, řekněme, vychovat další naši nástupce, další následovníky. Proto Miluška teďko dělá celý ten klub jako sdílený, aby tam všechny ženy vzájemně sdíleli svoje příběhy a snažili se tomu druhému pomoct a povzbudit ho tím svým příběhem. Takže i tam se snaží dbát na to, aby to
nebylo o ukazování prstem na druhého, aby to bylo sdílení toho, co sama jsem si prošla a co jsem se z toho dokázala jakoby naučit nebo poučit. Aby to prostě bylo každému dalšímu příkladem. A takhle se snažíme vlastně dělat i kurzy, jako je Soužít je láska. Kurz Soužít je láska je o vztazích, o soužití. Nikoliv o soužení, ale o soužití. Jsme si vybrali takové zvláštní slovo, prostě jsme ho tak nakonec takhle dali dohromady, aby to nějak znělo tak, jako všechny ty ostatní názvy podobně. Ale to je asi jedno. Důležitý je, že jsme se chtěli dotknout toho, že člověk bez vztahů tady není nikým. To, jakým člověk je, se pozná jenom podle vztahu s někým, s něčím, s lidmi, se situacemi, s událostmi. O tom je kurz Soužít je láska. Bavíme se tam o vztahu k sobě, jako o základním vztahu, o vztahu k partnerovi, k dětem, k rodičům, k ostatním lidem, ale třeba i k nehmotným věcem, jako jsou peníze, jako je práce, anebo naopak takovým nehmotným věcem, o kterých mluvíme jako o duchovních, o vztahu k Bohu, k univerzu a podobně. Tohle to všechno, všechny vztahy definují, kým vlastně jsme. A kdyby jsme tady byli bez vztahu, tak vlastně tady nemusíme být, protože by jsme nebyli nikým, nebyli bychom schopni určit, kdo jsme, co jsme vlastně zač. A proto my se snažíme vlastně inspirovat další lidi a inspirovat vás, nejenom abyste si zlepšili svoje vztahy, ale abyste zase potom byli ochotní a nebáli se v tom pokračovat a předávat ty vztahy dál. A my jsme nadšení, kolik lidí si začalo vytvářet svoje blogy, svoje videa, svoje e-booky, začalo dělat semináře, protože čím víc se to bude šířit jako lavina, tak tím dřív se dočkáme, že svět, ve kterým dneska žijeme, odejde a přijde lepší. Zamyslíš, Brouko? Já se ještě vrátím k tomu, co se stalo u nás. Možná řeknu, že to možná všichni víte, protože v podstatě my s váma sdílíme i náš život, protože naše práce jsou naše vztahy a naše vztahy je celý náš život. A tak vy v podstatě my otevřeně říkáme, co se děje u nás v rodině. Vy víte, že nás opustili všechny děti, že už se odstěhovali, my jsme s Ivanem zůstali sami. Všichni víte, že odešel i náš pejsek, náš badíček a dokonce víte, jakým způsobem jsme se z toho poučili, z odchodu a snažíme se vás inspirovat tím, jak žijeme, jak vlastně ty změny ve svém životě přijímáme, jak se s nimi vyrovnáváme, tak se snažíme ten náš život, ty naše přístupy vám předávat, abyste viděli, že i my i k nám prostě přichází zkoušky a trenéři a my vzájemně jsme si trenéry a chceme, abyste viděli, že jsme prostě úplně normální lidi jako vy, úplně normální bytosti, které se tady něco učí, nějakou zkušeností a abyste viděli, že život je změna, že se posouváme úplně všichni. A takže my se vás prostě snažíme inspirovat tím naším životem a proto se tak otvíráme, abyste viděli, že přijímáme ten život opravdu tak, jako že všechno se vším souvisí a že nikdy nic se neděje náhodou a že se snažíme ty věci šifrovat pro sebe a chápat, z jakého důvodu to máme, protože to stejné učíme i vás, tak vám taky musíme ukazovat, co se v těch našich životech děje a vlastně inspirovat vás v těch rolích těch tvůrců. Ono to samozřejmě není nikdy, nebo není to vždycky příjemná škola, to víte sami. A opravdu si nemusíte myslet, že my máme vyřešeno.
opravdu si nemusíte myslet, že my všechno zvládáme a že nás žádné zkoušky nepotkávají. Někdy mám pocit, že nás potkávají teď ještě víc než předtím, asi aby ten vesmír si nás vyzkoušel. Ale je pravda, že každou další zkušeností se snažíme posunout tu laťku kousíček dál. Je krásný pozorovat, no, krásný, je to krásný pozorovat, jak vlastně ty zkoušky přicházejí a je krásný uvědomovat si, jaký poučení nám ten vesmír připravuje. Uvědomujeme si to skutečně dennodenně. I dneska Nůžka říkala, že nám odešly všechny děti se svými partnery až na druhý konec republiky. Všichni se usídlili v Brně, zatímco my jsme z České Lípy. A plať pámu právě díky třeba i té vyvinuté technice, teďko jsme spojení velice často. Ale samozřejmě není to už to, jako když tady byli s námi. A samozřejmě, že si našli partnery a samozřejmě, že asi by byl zázrak, kdyby každý partner každému rodiči úplně vyhovoval. Samozřejmě, že i my se potýkáme s tím, aby jsme se nebáli, jestli ty naše děti, jestli jim ten partner, partnerka, jestli jim nebudou ubližovat a podobně. Ale zaplať pámbu, když nás něco takového přepadne, tak už máme dostatek informací a znalostí a zkušeností, aby jsme se to pokusili co nejdřív překonat. Aby jsme si uvědomili, proč to zrovna takhle máme. Je to úžasný sledovat, jak vlastně se vrací z druhé strany to, co my jsme v roli těch dětí, s čím jsme se potýkali ze strany třeba našich rodičů. A teď vlastně jsme v úplně stejné situaci. A my musíme si uvědomovat, zachováme se stejně jako ty rodiče? Což samozřejmě byly věci, které třeba v té době jako těm dětem se nám nelíbily. A teď se nám to předkládá z druhé strany úplně stejně. Tak jako kdyby ten vesmír nám říkal, no tak, co jste si z toho zapamatovali, jak pak jste si to přebrali, uvědomujete si, jaký to bylo z té druhé strany a proč třeba ty rodiče se takhle chovali, proč to takhle dělali. A není to o tom, aby ten vesmír nás jakoby dokopal dělat stejný, řekněme, chyby nebo stejný přístupy a stejný postoje, ale spíš o to, aby si člověk uvědomil, proč to ty rodiče takhle dělali, aby jim to neměl za zlý, aby jim to prostě, aby je dokázal pochopit, aby to dokázal přijmout a vlastně se na ně jakoby nezlobil, nevyčítal, že třeba něco bylo, jak bylo. A hlavně, aby to prostě nedělal dál, ale jsou to zkoušky opravdu taky dennodenní, takže vůbec si nemyslete, že my jsme na tom jinak než vy. Akorát možná pár věcí už třeba víme, nebo některé věci už třeba trénujeme a zkoušíme díl, ale smířili jsme se s tím, že jsme tady proto, abychom si uvědomovali, kým jsme a to, co uvědomí, na to si vzpomeneme jedině díky těmto zkušenostem, takže jsme to vzdali, někdy tomu říkáme škola, někdy tomu říkáme, že se rozpomínáme, kým jsme a jak máme vlastně být láskou a podobně. A tohle to všechno nám pomáhá, tyhle ty znalosti, ty vědomosti nám pomáhají k tomu, aby ten život vlastně byl čím dál krásnější, přesto, že ty zkoušky pořád přicházejí. My jsme udělali spoustu změn v tom našem životě. A jak jsem řekl, vztahy jsou nejenom ty vztahy mezi lidmi, ty vztahy jsou i s těmi třeba nehmotnými věcmi, třeba s penězi a s prací a podobně. A jedním takovým krásným příkladem toho, jak se vlastně změní okolí, změní se všechno okolo vás, když vy v sobě něco změníte, tak jsme udělali dneska, zrovna dneska, když jsme připravovali tenhle ten webinář, když jsme si připravovali, o čem bychom tady asi chtěli mluvit, tak jsme došli k jednomu úžasnému jako pochopení nebo uvědomění si. Jedná se konkrétně právě třeba o vztahu k těm penězům. S tím se taky potýká obrovské množství lidí, i když málo kdo to přiznává, ale uvědomme si a přiznejme si, že skutečně to, co člověk v životě nejvíc řeší, jsou tři
věci, které máme třeba v záhlaví našeho webu Empatie. Řeší se, jestli je člověk zdravý, řeší se právě, jaký má vztahy s ostatními lidmi a řeší se, jak je nějak hmotně zajištěný, kolik má třeba peněz a měl relativně spokojený život. To jsou tři věci, které se neustále omílají dokola a všechno se točí kolem nich, ať chceme nebo nechceme. Šťastní jsou ti, kteří pochopili, že třeba už takové peníze, nebo když se mluví o penězích, že to není nic prostého, že to je něco úplně stejného, jako když se mluví o jiných formách energie a o jiných záležitostech v tom našem životě. A my jsme třeba jednu z těch změn, které jsme za poslední rok, hlavně za poslední rok udělali, bylo, že jsme úplně přehodnotili svůj postoj k tomu, jestli se umíme ohodnotit a ocenit, anebo neumíme. Celá léta jsme pracovali s lidmi a celá léta jsme žili v nesmyslné iluzi, že peníze asi nejsou něco úplně košer, protože pořád jsme si báli třeba o ty peníze říct. A myslím si, že takhle ohodnotit se má problém obrovské množství lidí. Myslíme si, že většina. Bavit se o penězích, říct si o peníze, říct si za spravedlivou odměnu, za spravedlivě vykonanou práci, to má ohromné množství lidí a je to jeden z nejdůležitějších vztahů. Je to vztah k sobě a je to vztah k té energii, vyjádřený třeba ve formě těch peněz. A o tom se taky v tom kurzu vevnitř, pokud jste tam nebyli, tak se tam o tom mluví celý jedno video nebo celá jedna lekce. Ale já to tady zmiňuji proto, protože jedna z těch velkých změn, které jsme udělali v tomhletom posledním roce, jak už jsem řekl, tak bylo právě to, že jsme si dokázali přehodnotit svůj vztah k tomu, abychom se ocenili. A nebudu popírat, že díky tomu se nám žije nesrovnatelně líp. A co je zvláštní, a proč to vlastně všechno říkám? Ty roky předtím jsme se pořád setkávali s lidmi, pořád nám vesmír posílal lidi, pořád jsme si přitahovali lidi, kteří nás peskovali za to, že je nemravné a že bychom neměli za to, že radíme lidem ve zdraví a v jejich vztazích, tak že bychom si za to neměli brát peníze, že by se to mělo dát dělat zadarmo, protože to je takzvaně bohulibá činnost. Tím nesmyslným výchovným systémem posledních několika tisíc let, zvlášť těch posledních dvou, tak nám kdosi, a já si myslím, že úmyslně a záměrně, pořád roubuje do hlavy, že peníze jsou špinavé a Bůh je dobrý. A jestliže teda je to takhle, tak dělat věci, které jsou, řekněme, božské, nebo které jsou blíž k tomu Bohu, jakoby, takže je nemravné si za ně brát peníze. Samozřejmě, že je to všechno naprostý nesmysl a my jsme si to konečně dokázali v sobě zažít a konečně jsme si to dokázali připustit. A od té doby se stal zázrak. Od té doby, co jsme si dokázali určit svoji hodnotu a určit, kolik chceme i od druhého člověka, aby nám za naši práci, za naši radu, za naši pomoc, kolik chceme zaplatit, tak od té doby vlastně nám ze života vymizeli lidi, kteří by nás nějakým takovýmhle způsobem se snažili jakobyže umravňovat. Od té doby, co jsme si vnitřně nastavili, že to není nic špatného, že nesmyslný je naopak ten běžný přístup, kdy lidi, kteří vytvářejí nebo nevytvářejí žádné hodnoty nebo žádné trvalé hodnoty, lidi, kteří vytvářejí, řekněme, jakési pomíjivé hodnoty, jako, a já se jich teďko nechci dotýkat a já jim to ani nemám za zlé, prostě třeba zpěváci nebo sportovci, kteří dneska vydělávají obrovské peníze, tak je zvláštní, že tito moralisté, ale většina lidí vůbec, jim to nemá nějak za zlé a ani se nad tím nezastavuje, prostě to bere, že to tak je a vůbec mu to nepřijde divné. Zatímco lidé, kteří třeba pracují ze zdravím, kteří třeba zachraňují životy, kteří třeba pomáhají tím druhým vlastně v těch, řekněme, důležitějších hodnotách, právě v oblasti třeba toho, aby se jim zlepšil trvale, pokud možno, život, tak ti jako, když by si za to měli říct peníze,
tak jako, že jsou za to špatní, no co to je za nezmysl, co to je prostě za, teď to jde proti zdraví logice, že jo. Takže my jsme si tohleto dokázali, obzvlášť v minulém a v letošním roce, tohleto uvědomit a přestali k nám chodit tito lidé, vesmír nám je přestal posílat, protože už je nepotřebujeme, už nás nepotřebují trénovat k tomu, aby jsme si uvědomili, že máme svoji cenu, aby jsme se naučili sebeohodnocování a proto už nejsou potřeba. A díky tomu, že jsme změnili svůj postoj, tak jsem přesvědčený, že to byl hlavním důvodem k tomu, proč ty peníze k nám začaly chodit. A dneska už se nestydím za to, že jich máme relativně docela hodně. Za poslední 2 roky jsme vydělali možná 2 miliony korun, začali jsme si plnit svoje sny. A já si myslím, že je to právě proto, že jsme si změnili v hlavě ten vzorec a že jsme si uvědomili, že je to tak správně, že za svoji můžu říct dřinu, protože ty energie a ty práce, které za těma všema kurzama jsme za ten rok nechali, tak myslím si, že 90% běžných lidí by to nebylo ochotno udělat. Ono se to nezdá, ale připravit takový kurz, to je prostě několika měsíční práce a naše děti z nás mají pocit, že pořád jenom pracujeme. Ale ono to tak samozřejmě není, protože my to máme zařízeno tak, že ten náš život, ten náš pracovní život, že se prolíná s tím soukromím, takže my to neoddělujeme a vždycky si to uděláme tak, aby jsme si dojeli na tom kole, se podívali někam na procházku nebo prostě něco takového. A dokázali jsme to skloubit tak, že nás to vlastně místo, aby nás to vyčerpávalo, tak nás to nabíjí. A to se taky snažíme předávat těm našim následovníkům a snažíme se to předat v těch našich kurzech. Takže nedělejte rozhodně zadarmo. Není to pro vás dobré a není to dobré ani pro ty, pro které vy jste zadarmo dělali. Nastavte si to v sobě a i to je jeden z atributů pro váš šťastný život a vztah k těmto nehmotným věcem rozhodně jako přehodnoťte, pokud to nemáte takhle nastavené. Možná bych se teď měla trošku vrátit k tomu kurzu Soužít. Je láska. A možná, že bych maličko měla třeba říct něco o něm a co vlastně v něm všechno můžete najít, co vás může obohatit, co tam vlastně můžete získat. Soužít je láska je kurz, který právě by vám měl ukázat, jakým způsobem všechno kolem vás a především ti druzí lidé vám ukazují na něco o vás samých. A že je potřeba všechno to, co kolem nás máme, všichni lidi, které kolem sebe máme, že je potřeba vnímat jenom jako náš odraz, jako naše zrcadlo, jako našeho trenéra, který vytahuje něco z nás a učí nás něco o nás. A že ne náhodou součástí vlastně tématu vztahů a vnitřních orgánů, jako jsou ledviny a močový měchýř a močové cesty, je emoce, jako je strach. Protože lidé, kteří řeší problémy s ledvinami a s močovými cestami, s močovým měchýřem, mají strach otevřít se lidem. Otevřít se světu, příležitostem. Mají strach jít do toho naplno, bojí se, co je tam potká. A stačí v podstatě uvědomění si, jak to funguje. Pokud si uvědomíte, jak to funguje, že ti druzí lidé jsou opravdu jenom o nás samých, a že nic špatného nás nemůže potkat, protože kdyby naopak, kdyby ti lidé neexistovali, tak bychom vůbec nevěděli, kdo jsme. My bychom nedokázali vůbec šifrovat sami sebe, kdyby neexistovali druzí lidé. A tak pokud se zbavíme strachu a uděláme ten první krok díky tomu pochopení, že jenom skrze toho druhého člověka můžu najít sám sebe, tak to můžu vítat vlastně radostně a těšit se na to, co mi ten druhý člověk ukáže. I když by to třeba nemuselo být nic příjemného, ale vlastně
jenom díky tomu druhému člověku já můžu prožít tu příležitost, tu zkušenost, můžu si projít tím, co si vlastně projdu, jenom díky tomu druhému člověku, který mi to ukáže a který mi to tak nastaví. My vás učíme, že všechno se vším souvisí a že všechno má takzvaný trojjediný charakter. To znamená, že i my jsme duše, které jsou tady v nějakém hmotném světě a i my sami máme nějaký hmotný obal a že pro ten náš posun, pro to naše uvědomění si, kdo vlastně jsme, tak používáme rozum, mysl. Jsou to vlastně nástroje, které máme používat k vědomému posunu sami sebe k lepšímu, protože každý tady máme nějaký úkol, nějakou výzvu a máme se nějakým způsobem ne posouvat směrem k lásce, ale spíš rozpomínat se na to, že vlastně tou láskou jsme, akorát jsme na to zapomněli, akorát nás ten Matrix, ve kterém to trénujeme, dotlačil do nějaké role, nasadil nám nějakou masku, dostal nás do nějaké situace a my se v tom máme rozpomínat, kdo vlastně jsme. A tak všechny i věci okolo nás vlastně ukazují na ten náš úkol. A tak pokud třeba podle astrologie 9 planet jste číslo 1, máte své astrologické číslo 1 a jste vlastně prvek voda, tak ty vztahy a strachy jsou téma pro vás životní číslo 1, které tady máte řešit. Ale je samozřejmě úplně stoprocentně jasné, že naprosto všichni lidi řešíme vztahy. Protože ne náhodou ta astrologie 9 planet funguje tak, že se vláda jednotlivých prvků a jednotlivých energií přelívá po celý rok. To znamená, každý z nás si projdeme tím obdobím vody, což je období zimy. A projdeme si tím obdobím, kdy naše vztahy a naše ledviny a náš močový měchýř nejintenzivněji na nás dotírají. Proto třeba v zimě, protože nejaktivnější doba ledvin a našich vztahů je právě zima, tak v zimě nejvíc trpíme problémy se vztahy a řešíme ty vztahy. A také nejvíc trpíme močovými cestami, protože jsme náchylní k nachlazení, protože je zima, že jo. Ale jsou to všechno jenom nástroje, jenom pomůcky, které nás dostávají do toho stavu, ve kterém potřebujeme být, abychom se zastavili, začali třeba o těch věcech, o těch vztazích přemýšlet. A pokud bychom měli šifrovat vztahy a ledviny, proč právě ledviny, tak ledviny jsou dvě, jako lidé jsou dva vždycky. A ledviny ukazují naše vztahy s druhými lidmi ve smyslu pravá ledvina je nějaká yangová strana, mužská strana. Současně souvisí s játry a s naším žlučníkem. A to znamená, ukazuje nám ta pravá ledvina, jakým způsobem umíme komunikovat s druhými lidmi ve smyslu dirigování, organizování a takové té tvrdé akční energie v nás, toho mužského tlačícího principu. A levá ledvina ukazuje, jak umíme ustupovat, jakou sladkostí dokážeme být pro druhé lidi, protože ta levá ledvina je blízko slinivky a slinivka je orgán lásky a té sladkosti. Takhle to funguje. A ledviny vlastně filtrují moč, filtrují ji v poměru málo vlastně minerálů zachovává, moči vlastně vytváří a spoustu jich přefiltruje té vody jako přebytečné. A to, co přefiltruje, tak odchází z našeho těla jako moč, jako něco, co už nepotřebujeme. A tak i my bychom měli vlastně ty vztahy, které prožíváme, měli umět dokázat nějakým způsobem vyfiltrovat. Protože je sice pravda, že všecko, co žádné setkání není náhodné a všechny lidi, které potkáváme, tak potkáváme náhodou a máme si z nich něco vzít. Ale pokud bychom opravdu měli šifrovat
každé setkání se všemi lidmi, které potkáme, tak bychom se z toho zbláznili a z přílišného pitvání vztahů a řešení a přílišného zadržování toho, té naší snahy všechno zjistit a všemu přijít na kloub, přichází zadržování té filtrace a přichází třeba problémy s močovými cestami, kde nechceme pustit ty věci, které už nepotřebujeme a příliš se tím zabýváme, dáváme tomu moc energie, dáváme do toho moc krve, prokrvujeme to a vznikají záněty, třeba záněty močových cest. A třeba vznikají nám kameny, ledvinové kameny a to se vysvětluje tak, že jak dlouho vysíláme šípy dopředu, kolik špíny házíme a nelásky na druhé lidi, tak ty šípy, ty jedovaté šípy oběhnou země kouly a zasáhnou nás zezadu do našich ledvin a tam se zhmotňují v ledvinové kameny. Vrací se nám vlastně ta nedávaná láska zpátky. Tak to třeba souvisí, co se týká těla. A proč vlastně neumíme ty druhé lidi pustit? Proč je pořád řešíme? Proč pořád řešíme ty druhé lidi a proč neřešíme sebe? Samozřejmě, máme strach. Máme strach, že bychom tady zůstali sami a vlastně nakonec museli řešit sami sebe, protože řešit sám sebe je a starat se sám o sebe je úplně to nejtěžší. Je vždycky snaží řešit ty druhé lidi, být v té roli těch obětí, to už jsme si řekli. No a tak my radši organizujeme život těm druhým, my radši řídíme ty druhé lidi, lpíme na nich, nebo dokonce se tváříme, že o ně pečujeme a že jejich dobro je pro nás to nejdůležitější a že my sami vlastně nejsme důležití a že ti druzí lidé jsou pro nás důležitější, jako naše děti jsou pro nás nejdůležitější a na prvním místě jsou ty naše děti, protože si myslíme, že jsou naše, že je musíme řídit, ale je to vlastně jenom útěk sám od sebe. A tak máme právě potřebu ty druhé vlastnit a řídit jejich životy, ale opravdu stejně nás ten život zastaví a většinou právě problémy s těmi ledvinami a s těmi močovými cestami a s těmi vztahy. Takže třeba na čem lpíme, tak to ztrácíme, takže naše děti potom ztrácíme, že se s námi nechtějí stýkat, nechtějí s námi komunikovat a odstěhují se na druhý konec země koule, aby od nás měli pokoj a my pak nechápeme, což se nám to děje. Ten strach je energie tmy, že jo? My jsme se báli bubáků jako děti a je to energie toho té tmy, té černé barvy, proto i černá barva je barva vody, modrá tmavá barva je barva vody a energie patří právě do té energie vody. A proto třeba i oslabují, pokud máme problémy s ledvinami, tak bychom neměli nosit žádné černé, třeba spodní prádlo, obalovat se černou barvou, protože je to barva stagnace. Víte dobře, že voda má téci. A i vše, vlastně ty orgány, vnitřní ledviny, močové cesty, pracují s tou vodou, to znamená, tam to má proudit, tam to má téci a černá barva to zastavuje. A proto bychom neměli se tou černou barvou obalovat. Důležité je, že pokud vlastně pochopíme, že ti druzí lidé nám jenom ukazují nás sebe a pochopíme vědomě, že ten trénink druhých lidí, že ti druzí lidé nám vlastně ukazují sebe, tak nás to hrozně osvobozuje. Neuvěřitelně nás to osvobozuje a zbavuje nás to strachu, do těch vztahů jít, do těch situací jít, zkoušet ty příležitosti, zkoušet ty zkušenosti, prožívat to. A tak ne náhodou podle čínské charakteristiky stav našich ledvin ukazuje na osobnost člověka. A na osobnost ve smyslu, jestli opravdu jsme ty oběti a ti zoufalí prostě hadry, které se nechají vláčet sem a tam životem, anebo jestli jsme ty osobnosti, které kráčí tím životem s tím vědomím, že každá příležitost
každá prostě přijde. To je jenom moje vlastní zkušenost. A jsme otevření těm zkušenostem, ať jsou jakékoliv, protože máme to vnitřní vědomí, tu stoprocentní jistotu, že jakákoliv zkušenost, která ke mně přichází, je to úplně nejlepší, co mě má potkat. To, co já potřebuju, protože vím, jsem ten vědomý tvůrce a vím, že každý člověk mi přináší ten nejlepší trénink. A tak vlastně nejlepší terapií, kterou bychom měli zimně podstoupit, je nejenom zhodnotit, co jsme za ten rok v těch vztazích s druhými lidmi udělali, kam jsme postoupili, komu jsme odpustili, s kým jsme ty vztahy srovnali, kde jsme se dokázali přes ty problémy překlenout, dokázali jsme s některými lidmi být s nimi schovývaví, začít je vnímat jako malé děti, které prostě neumí ty věci řešit jinak. Prostě tu zimu a to období těch ledvin použít na takové bilancování toho, co se nám povedlo ve vztazích s druhými lidmi. Ale současně je to cesta do svého nitra. Pochopit, proč já jsem to potřebovala, z jakého důvodu já to tak mám. A tak nenáhodou to máme dělat právě v zimě, když si představíte, co dělá příroda. Příroda, strom, taky se všecko stáhne z toho venkovního, rozpínavého, letního, excentrického projevu ven do sebe. I ta míza těch stromů se vtáhne do sebe, všecko se stahuje do sebe, taky my bychom se měli stáhnout do sebe a vlastně pochopit v zimě, že nejdůležitější jsme my sami a že nejdůležitější je ten vztah k sobě. O tom vztahu k sobě se také hodně věnuje kurz Soužít je láska. Najdete tam různé i techniky a metody, jakým způsobem máte najít ten vztah k sobě, jak to vlastně trénovat každý den, protože milovat sám sebe je trénink jako každý jiný. A protože ctíme trojedinost, tak je hodně důležité použít i to naše tělo, ne, k tomu, abychom zvládli ty vztahy. Protože naše tělo je náš nejúžasnější pomocník. A my bychom ho měli používat nejenom tak, že díky němu poznáváme, co děláme ve vztazích špatně, díky třeba nemocím, diagnostikujeme, co vlastně děláme špatně, co se týká těch duchovních záležitostí a vztahů, ale my bychom měli to své tělo použít i obráceně. Třeba některé věci vůbec nemusíme vědět, co ještě děláme špatně. Třeba si s tím nevíme rady, nevíme prostě, jak to uchopit. Ještě nemáme dostatečný impuls nebo nástroj k tomu, jak to změnit. Ale prostě jednoduše rozumem se dostaneme k informaci, že ledviny je třeba podporovat v zimě. A tak třeba i když vůbec nemáme žádné problémy s ledvinami, a začneme je podporovat, tak najednou jakoby očišťujeme a přichází nám příležitosti i k očistě našich vztahů. Takže my vždycky podporujeme, aby lidé ctili ty zákonitosti předávání energií v přírodě i v nás, jako v těle člověka, který vnitřní orgány předávají během roku vládu a inspirujeme druhé lidi a sami to tak děláme, že podporujeme si ty naše orgány preventivně, protože jsme přesvědčeni o tom, že nejenom pomáháme harmonii v našem těle, aby ty orgány fungovaly dobře, ale že se jakoby začleňujeme i do těch energií v přírodě, ve vesmíru, že ctíme ten řád a že tím, že vlastně to děláme, že se staráme o to své tělo v ten pravý čas, tak tím dáváme tomu vesmíru najevo tu důvěru, že ctíme ten jeho řád, že víme, že prostě není žádný pitomec, že to takhle vymyslel. Že dáváme mu najevo, že se podřizujeme řádu
toho vesmíru, že jsme prostě jenom takový ty malinký tvorečkové, který jsou součástí jako každá jiná živá bytost, něčeho mnohem většího. Takže ctíme ten celostní přístup, i ten trojediný přístup. No a tak třeba vy možná, některý z vás tady máte, já nevím, revma, bolí vás páteř, máte nějaký ženský problémy, nějaký problémy s pohlavníma orgánama, protože víte dobře, že do prvku voda patří nejenom ledviny a močový měchýř a močové cesty, ale i naše pohlavní orgány. To znamená, víte, že sem patří vztahy partnerské, takže tady můžou být třeba orgány prostata, vaječníky, naše pochva, výtoky, ženské problémy, ale můžou to být třeba i kožní problémy, můžou to být problémy s vaším vysokým krevním trakem, nebo trpíte často angínami, nebo máte problémy s vodním hospodářstvím, jako třeba s prokrvením. Nebo máte málo vody, takže suchá pokožka, suché vlasy, nebo trpíte v zimě záněty dutin a třeba čelních dutin, nebo máte problémy s koleny, které jsou kontrolkou našich ledvin, nebo máte problémy s ušima, nebo vám slábne sluch. A to taky je kontrolka našich ledvin, protože něco nechceme slyšet, většinou někoho nechceme slyšet. Tohle to všechno se dozvíte právě v kurzu Soužít je láska. Jakým způsobem to můžete léčit, jakým způsobem to můžete pochopit a jakým způsobem můžete udělat tu akci, jak se můžete vlastně vyléčit tím, že to pochopíte, ale taky něco uděláte na tom těle, anebo to nejdřív uděláte na tom těle a potom to pochopíte. Tohle to všechno se dozvíte a předáváme vám právě v kurzu Soužít je láska. No a ono ne nadarmo jsou v zimě právě vánoční svátky, kdy dokážeme milovat téměř bez podmínek, setkat se s lidmi, které máme rádi a dokážeme tolerovat, co nám všechno udělali a najednou dokážeme se povznést, dokážeme v rámci takového nějakého vyššího principu, protože ty vánoční svátky přináší sem ohromnou energii, lásky a takového toho sdílení a pomáhají nám v tomto vidět, že vlastně toho jsme schopni. Tak nenáhodou jsou i Vánoce součástí vlastně té naší léčby ledvin a našich vztahů. Chceš k tomu něco říct? Já si myslím, že už není co. My když jsme si dneska připravovali tady poznámky, o čem bychom asi tak se chtěli třeba zmínit, tak jsme to měli tak nějak trošičku rozdělený, kdo co bude říkat. Miluška to teďko všechno krásně shrnula i za mě, takže, ale já jsem za to nesmírně rád, řeknu vám proč. Ono všecko, co se dělá a má se dělat tak nějak dobře, tak je potřeba trénovat. A já nebudu popírat, že poslední webinář, který jsem absolvoval takhle naživo, tak byl někdy možná v březnu, no prostě na konci toho kurzu Tolerovat je láska, který jsme dělali na jaře. A od té doby vlastně všechny webináře a všechny videa namlouvala jenom Miluška. Celých půl roku a ještě celý další rok, takže ona je takovým driveu a tak krásně jí to jde. Zatímco já tady trošku tak jako blekotám a mám trošku tak jako trému, prostě nejsem zažitej, nejsem rozjetej v tom, tak jsem vlastně rád, že to řekla za mě. A na mě tady zbyly to, že už si povídáme asi hodinku a něco, tak si myslím, že nejvyšší čas přejít k nějakým dotazům, který tam jsou. Tak ale, co si nenechám brát, tak jsou dvě věci, které vám řeknu velice rád. Tím tou první věcí je, že jak už jsme avizovali, kdo jste dal svůj e-mail do formuláře pod videem, tak jsme vám za to slíbili poslat e-book. Ten e-book vám pošleme zítra a pošleme vám ho mailem. Takže to je jedna informace, doufám, že budete rádi. Je to e-book 10 kroků ke skvělým stavům a zdravým ledvinám za 3 měsíce, jestli se nemýlím celý ten název. Takže to je v takový velice stručný formě jakýsi souhrn asi 10 kroků, pomocí kterých si v té zimě můžete pomoct zlepšit svoje vztahy.
Samozřejmě, nedá se to vůbec srovnat s tím, co všechno se můžete dozvědět zjedet v kurzu, ale má to být spíš taková ochutnávka. Ale i tak je tam dost užitečných rad pro vás, kteří jste třeba s tímhletím přístupem ještě nikdy nesetkali. Tím ještě lepší, nebo tou příjemnější ještě zprávou je, že mluvili jsme tady o tom, že každý se má za svoji činnost, za svoji práci ocenit a pro nás tím oceněním je, když ty naše kurzy, ta členská sekce je prostě zaplacená nějakou částkou. Ale protože troufám si říct, že u těch lidí, těch absolventů našich kurzů, kteří už nás poznali, tak nám snad všichni potvrdí, že třeba za tu cenu, kterou za to zaplatili, dostali takový množství informací a takový množství podnětů a možností, jak na sobě pracovat. Zkrátka, že toho dáváme opravdu hodně a my rádi dáváme a rádi obdarováváme. Tak vždycky k tomu, co avizujeme, že v tom kurzu je vlastně ten obsah, tak k tomu vždycky je ještě mnoho a mnoho různých věcí navíc. A takových třeba někdy překvapení. A tak my jsme se rozhodli, protože vlastně za měsíc budou ty Vánoce, takže vám uděláme takovou nabídku. Ten kurz Soužít je láska, který, jak říkám, buď můžete dostat zadarmo, pokud byste usoudili, že jako žena potřebujete nebo chcete ještě řešit nějaké svoje ženské problémy a ženské otázky, svoje ženství, svoji ženskou energii, tak můžete jít do klubu Žena je láska, který probíhá celý rok a každý měsíc vlastně k dalšímu tématu se můžete přidat. Tak k tomu tenhle ten kurz Soužít je láska dostanete jako doplnění o vztazích celkově zdarma. Ale pokud nemáte tuhletu potřebu a chtěli byste třeba se na ty vztahy podívat takhle jako ze široka a ze všech možných stran a nemáte potřebu, nejste třeba žena nebo nemáte potřebu jít do toho klubu, tak ten kurz normálně stojí necelý 3000 korun. Ale teď jsme vám chtěli udělat takovou nabídku. Pokud byste si tenhle ten kurz objednali do neděle, do půlnoci, tak my vám k tomu dáme ještě jednoho volňáska navíc. Což znamená, že vy se můžete domluvit s nějakou třeba svým kamarádkou nebo kamarádem a můžete se o tu cenu toho kurzu vlastně jakoby podělit. Jak se domluvíte, to je na vás. Zkrátka je tady nějaká celková cena toho kurzu a jak vy se o něj podělíte, je nám jedno a vy si to musíte vyřešit mezi sebou, ale když k té objednávce nám do poznámky napíšete, že současně s vámi tam chce do té členské sekce vstoupit paní nebo pán XY, napíšete tam jeho mailovou adresu a jeho jméno, tak my ho tam zařadíme s vámi. Když si k tomu vemu, že máte možnost si tu částku za ten kurz rozdělit na dvě splátky, tak se dá říct, že můžete třeba jednu splátku, jednu polovinu zaplatit vy a druhou třeba ten váš kamarád, kamarádka. Ale to, jak říkám, to je na vás, to my nebudeme řešit. Pro nás bude partner ten, kdo to objedná a ten už si to s tím druhým vyřeší. Já tady sám sebe slyším, tak nevím, jestli jsem nebyl slyšet já, nebo jestli vypadla jenom Miluška. No. Tak a protože taky nevím, kdy se to stalo, tak pro jistotu zopakuju, připravili jsme pro vás vánoční program. Když teďko do neděle objednáte kurz Soužít je láska, dostanete k tomu možnost přivést tam kamaráda, kamarádku a podělit se o cenu toho kurzu. Tak, to jsou dvě snad příjemné informace, které jsem vám chtěl říct.